Thank you.
konec dátky. No počkej, tak kdo by si jeličko, že utečete. Dámy a pánové, šepistá holoto, srdcové jeso! Dobře, dobře, tak to zkusíme jinak. Já teď to poprosím mezi diváky, jenom dámy. Ukažte vy, že máte správné srdcové eso. A zatleskejte holka, jenom čerpí teď. Tenhle potlesk jste si opravdu zasloužili, protože jste měli ten nejtěžší úkol. Začátek, to je vždycky to nejhorší. Není nic horšího, než vystupovat jako první. A já vám strašně moc děkuju, protože bylo to úžasné, bylo to neskutečné a perfektní, jako vždy ve vašem podání. Ještě jednou srdcové SO dámy, děkuji. Co řekneš jim to? Protože to byla směsice všech možných stylů. A já s toho vím úplný prst, ale víš úplně, co to bylo, že? To měla být série barok, měla být tam. Tak já jsem úplně blbý, já jsem typoval na rokoko. Dámy a pánové, holkám se myslím ten začátek pole a za mnou už jsem... Dámy a pánové, live show skupiny Novo Zorino! Feels like I don't know, I don't know. Tell me.
Jo, tak já myslím, že je to dobrý. Na to, že premiéra na prostorový letě, tak to vypadá, že to bylo fajn. No, sorry, jo! Svět už je, nechci zasnout, jo.